Muzejní a galerijní centrum v meziříčském zámku Žerotínu připravilo novou výstavu Proměny růže. Svou tvorbu představuje Jana Ulrichová, uznávaná malířka, pedagožka, nositelka ceny města Valašského Meziříčí. Příznivci jejich obrazů se s autorkou mohou setkat osobně v úterý 17. září, kdy v 18 hodin proběhne slavnostní křest publikace o životě a tvorbě Jany Ulrichové. Výstava uznávané valašské malířky potrvá v zámku Žerotínů do 6. října. Petici Stop spalovně, kterou aktuálně obdržela vsetínská radnice, podepsalo 4924 lidí, z toho 3800 vsetíňanů. Její projednání je naplánováno na 11. září na zasedání zastupitelů. Mluvit se bude velmi pravděpodobně také o materiálu, který na radnici zaslal investor. Zpráva má 40 stran a je reakcí na výzvu vedení radnice, která chtěla detailní odpovědi například na možný vliv zařízení na životní prostředí, ekonomické parametry nebo detailní technické informace. Zasedání zastupitelů začíná ve středu 11. září v 15 hodin. Český svaz ochránců přírody ve Valašském Meziříčí pořádá v neděli 15. září v areálu Valašského ekocentra Farmářský den aneb Cesta ke kořenům. V době od 10 do 15 hodin proběhnou programy a soutěže pro děti, ukázky řemesel našich předků a rukodělné dílničky. Akci doplní prodej farmářských výrobků. Ve 13 hodin je připravena ukázka pečení chleba ve venkovní peci. Vstupné dobrovolné.